Vladimír razantně změnil své chování. Rodina zkrátka říká, že se zbláznil. Všechno bylo vlastně úplně v pohodě do chvíle, než... Než se točil kolem štěstí. Na plese, kam jste přišli. No? A vytočil si 300 tisíc. Úplně začalo takový peklo. Zní to nadneseně, nebo je to pravda? On se strašně změnil. Já jsem si nikdy nedovedla představit, jak peníze dokážou změnit. Změnit člověka, změnit charakter. Vy jste ale přece jenom se dohodli, že pojedete na dovolenou. Prostě on nastoupil do letadla a najednou z něj byl někdo úplně jiný. Ropný magnát. Letuška, plác po zarečku a tohle chci a tohle nechci. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Co, když jsem si to zaplatil, já na to mám. A prostě a jakmile jsem něco řekla, tak mlč, mlč, prostě no šílený. Ale jako tady je nejhorší, že on si na něco takového zvyknul. A já ho potřebuju dostat zpátky. Hezký večer. Hezký večer i vám, přátelé. Zlato, hezký večer. Dobrý večer. Tak, musím říct, že mě se vždycky líbí, když se žena jmenuje Zlata. Nejste teda jediná, kterou znám, když nemyslím teďka Zlatušku Adamovskou. Že můžete ženu oslovit a říct si Zlato. Tak, to byl úmysl maminky, že vás takhle pojmenovali? No, asi jo, prostě měla radost, tak asi to tak vymyslela. Zlatíčko, no. Zlato, takhle to tak je. No. Já chci, abyste se tady cítila dobře, protože ten váš příběh vlastně vůbec dobrý není. To je asi úplný základ toho všeho. Ale stejně, na začátku vždycky je to hezký. Tak pojďme se bavit o tom začátku. Pojďme se bavit o vašem manželovi, kdy jste se seznámili. Pamatujete si vůbec takový ty nějaký drobný niance toho, čím vás okouzlil? Tak vlastně to byla taková velká láska. Máme krásný manželství, jako nemůžu říct, že bychom vycházeli spolu špatně, že bychom měli nějaké hádky. Máme syna, prostě jsem strašně spokojená, já si ho strašně vážím, protože umí vzít za práci, umí vydělat peníze. A všechno bylo prostě tak, jako je v každých rodinách. A najednou se prostě stalo něco, s čím jdu sem a chtěla bych poprosit prostě o změnu. Protože u nás prostě najednou přišlo k tomu, že manžel se prostě jakoby zblázní, pomáce, prostě úplně prostě hrozný. Ale jinak jako, no prostě si nevím s tím rady. Jsou vždycky dvě věci. Buď to si promluvit a dát to do pořádku, pojmenovat ty věci opravdu tváří tvář, jak se říká, nebrat si servítky. Nebo je potom druhá verze, která se bohužel stává v životě, že se ty cesty najednou rozdělí, protože opravdu to nemá východisko. Nevím zatím, jaké to bude mít východisko nebo nebude mít východisko. Když člověk přijde už potom sem, tak to na někoho působí pozitivně, že se to dokáže, na někoho negativně, že se to vůbec nedokáže a je to ještě mnohem horší, než když jsem přišel. Pojďme napřed k němu, ať ho pochválíme, protože muži mají rádi, když se chválí. Mm-hmm. To tak prostě je. Určitě. A když bychom měli probrat, tak byste říkala, že v rodině vlastně mu nemůžete vůbec nic vytknout. Je tedy pracovitý. Pracovitý. My máme dobrý vztah. Prostě vždycky, když jsme chtěli třeba něco si koupit, muselo se na to vydělat, museli jsme šetřit. Prostě takový normální běžný způsob, jako je to všude v rodinách. Těšili jsme se, když jsme si něco šli vybrat, měli jsme radost, když jsme si něco pořídili. Všechno bylo prostě úplně nádherný a já jsem za to strašně ráda. Zároveň takhle vychováváme i našeho syna, takže dobrý táta. Určitě, super. Už od malinka prostě já nemůžu říct, prostě táta úplná jednička, manžel super. A i tak syna vychováváme, že když teda chce něco, nechceme mu to třeba jenom vyloženě koupit, chceme třeba, aby si chodil na brigády, vedeme aby ho se na tom podílel. Prostě. Přesně. Úcta k penězům, takhle bych to určitě řekla. To je hezký, to se mi líbí. A hlavně se mi líbí, když se rodiče potom nepředhánějí, ale když táhnou za jeden pro vás. To je strašně fajn, že dítě toho nedokáže vlastně zneužít. To je strašně důležitý. Ale když vezmu pracovitost vašeho muže, když vezmu to, že pracuje pro velkou firmu, dělá ve skladu, ale to neznamená ve skladu tak, jak si to někdy představujeme, malá místnost, on je to ohromný sklad, vlastně ta zodpovědnost je tam veliká. Je to prostě dřina.
Vy jste mi dokonce říkala, že když se vám syn narodil, tak vlastně tím, že jste přišli o vaše peníze, tak on ke své práci si vzal ještě brigádu. Takže... Melouchy, takže jako opravdu umí vydělat peníze. U něj není sobota, neděle, že prostě budeme sedět, koukat se na televizi, ale vůbec ne. Zrovna tak já taky jsem ochotná, prostě vezmu brigádu, prostě opravdu a máme z toho radost. Není to prostě... Jo, takže jako prostě tohle to u nás funguje, tohle to všechno. Nebo když někdo potřebuje, zavolá, manžel jde, prostě jo, takhle prostě tak nějak to u nás funguje. Přátelé, máte všechno spokojenost, určitě, všechno funguje určitě. Taky. Víte, já se ptám schválně na to, co všechno funguje a schválně jsme ho teďka vychválili, protože to je ten poslední moment, kdy ho budeme chválit, protože teď už ho asi chválit vůbec nebudeme. Já jsem to řekl, vy jste to řekla a já jsem to řekla, protože jste to řekla vy. A když se člověk zblázní, ono samozřejmě to slovo přináší úplně jiný rozměr v situaci, kdy je to opravdu diagnóza, kdy se člověku něco stane, kdy prostě v hlavě to funguje trošku jinak, než by to fungovat mělo. I to se v životě bohužel děje. Toto se ale u vašeho muže nestalo. On ten příměr k němu, to slovo zbláznil, znamená, že obrátil život vzhůru nohama. A stačilo k tomu jenom pár okamžiků na plese, kam jste přišli. No, tam to vlastně všechno jdete bylo, prostě ano. Na firemní ples, který se koná už tolik let, na co tam manžel pracuje. Vy tam vždycky jdete. Je pravda, že s váma letos byl poprvé váš syn, který je plnoletý, takže se šel taky tak nějak podívat, možná si tam najít nějakou nevěstu, nevím. A všechno bylo vlastně úplně v pohodě do chvíle, než... Než se točil kolem štěstí. Než si zatočil kolem štěstí. Vy jste vždycky vyhrávali krocana a takovýhle věci, říkal váš syn. Jako... Určitě. Příbory jste vyhráli. Ta sadu šroubováku. Taky. Musím říct, že jste šťastný, protože já jsem na plese nikdy nic nevyhrál. A tak taky se stávalo, že jsme nevyhráli nic. Taky určitě. Takže mám být v klidu. Určitě, ale jako prostě je to sranda. Prostě jsme to tak brali, a protože to je opravdu krásný ples, proto jsme tam brali i syna, aby jsme se všichni pobavili, všichni byli dohromady. No, ale prostě se nám poštěstilo, no, že... Táta měl šťastnou ruku. Měl šťastnou ruku, no. A vytočil. No. A vytočil si 300 tisíc. Tak. Jako pro nás, jako já vím, že třeba pro někoho to možná bude znít jako třeba málo, ale jako když jdete na ples, kde jako čekáte nějakou... Krutu. A teď najednou peníze, to je prostě... A to je to, to a prostě navíc jsou zdaněný, takže už je to jako hotový, že to je fakt jako 300 tisíc. To je, jak to je... A do toho maminka v tu chvíli, ne že táta vytočil, ale maminka jí to šrotuje hlavě, co všechno si za to pořídíte. No. A jak budete fungovat, jak budete žít. No, to by bylo fajn. To by bylo fajn a... Já to ještě poupravím to, co jsem řekl před chvílí. Vlastně to je to poslední, kdy jsme tátu pochválili, že vytočil 300 tisíc. Ano. Protože potom se začaly dít věci, které vás přivedly vlastně až sem. Ano. Přivedly až sem, protože bych chtěla, aby to bylo zpátky takový, jaký to bylo. Prostě chci ho zpátky, protože mi o něj jde a jde mi o rodinu. Protože on se strašně změnil. Já jsem si nikdy nedovedla představit, jak peníze dokážou změnit. Změnit člověka, změnit charakter. Člověk čte miliony citátů a knih a dívá se na televizi a pořád. Ale najednou v té skutečnosti je to úplně jinak. Prostě je horší, úplně. To je úplně začalo takový peklo. A teď mi řekněte, víte, já to teďka ještě přehodím úplně dál. 300 tisíc je strašná spousta peněz. Na straně druhé 300 tisíc, to je... Když bude člověk neopatrný, nešetrný, tak je to takhle pryč. Ale takhle pryč. Takže buď to si sedne rodinná rada, já tomu říkám, a řekne si tak, a co budeme dělat, protože máme 300 tisíc, tak, aby se nám dařilo, aby jsme si mohli splnit nějaké sny a tak dál. A nebo vezmeme 300 tisíc, bezmyšlenkovitě to prostě utratíme a nemáme nic, a ba naopak nám ty peníze potom úplně chybí, protože utratíme ještě i z toho našeho šetření daleko víc, protože si řekneme, třeba si za rok vytočíme zase. Tak takhle to nefunguje. Vy jste ale přece jenom se dohodli, že pojedete na dovolenou.
což ano. si myslím, že... Ale to je takový zasloužený a jestli jsem to pochopil dobře, zase to nebyla dovolená tak, že byste vzali 300 tisíc a utratili za dovolenou. Byla to normální, klasická dovolená, byť k moři. Pro nás to bylo poprvé k moři. Poprvé. My jsme nebyli nikdy u moře, takže my jsme se strašně těšili. Prostě to bylo letěli letadlem. No, teď já se ještě ke všemu bojím, takže já to je zážitek úplně to, no to, to já se kurácí pasažéři, protože se bojí to. Opila jste se aspoň předtím? Ne, ne, vůbec to já, ne, jo. Protože to já mám. Já mám zase strach tady z toho, takže bylo to prostě takový zážitek už od začátku. My jsme se strašně těšili, protože vždycky jsme byli na dovolené tady někde u nás po Čechách. A teď najednou to velký boom, takže prostě jsme se těšili strašně moc. Dovolená nádherná, nádherný hotel, všechno úplně krásný. No, ale manžel prostě jako, to je jak načasovaný, prostě on nastoupil do letadla a najednou z něj byl někdo úplně jiný. Úplně někdo, já jsem najednou myslela, že... ropný magnát. A teď najednou prostě letuška, plác po zadečku a tohle chci a tohle nechci a teďko, jak pojede, letí letadlo a teď je to jiná rychlost a tohleto, jsme úplně jako žasli. Já se teda ještě cestou vlastně bála a teď on do toho prostě a tohle je špatně, teď do toho ještě vlastně syn, ten úplně ten dísky, mami, prosím tě, mlč, mlč, neříkej nic. No, to já jsem říkala, už aby jsme tam byli, to bylo úplně nekonečný, to bylo za trest. No a pak to ještě pokračovalo, na hotelu, u moře, no prostě, prostě to, jako kdyby se pomát prostě. Jako nic se mu nelíbilo? Ne. Nespokojený? Nespokojený. Takový miluju. A prostě, a jakmile jsem něco řekla, tak mlč, mlč, tu to říkáš špatně, buď ticha, úplně, no, no hrozný, hrozný. No, tak to je napováženo. Já vás v tom nenechám dneska sám, protože teďka už nastala přesně ta fáze, a to jste si všimla sama, že o vašem muži už neříkáme nic hezké. A vyváží to alespoň něčím trošku hezkým, to znamená, když přijde váš syn, když si vlastně některé věci tak nějak ještě mezi sebou potvrdíte, že jsou správné, protože potom přijde váš manžel. No, tak aspoň ho poznáte, protože to je... My jsme ho na vaše přání zavřeli úplně někam jinam. To je dobře. Tak jsem zvědav, jak to dopadne. Ale přijde Vladimír, ale to je ten mladší Vladimír. Váš syn, Vladimíre. Zdravím, dobrý večer. Dobrý večer. Tak šup za mámo. Jste všichni jaková dlouhá rodina. To teďka přijde tatínek a přijde malej určitě, ne? No. To tak někdy, někdy je, že muži jsou menší a když je syn po mamince, tak je pak velký. Tak. Ládíku, můžu tykat, že jo? Jo, určitě. Tak. Když to vezmu, to, co říkala maminka, tak pro mladého člověka, který je napřed na svý rodiče vždycky pyšnej, tak to je naopak ještě zpátky horší varianta, než když by táta byl prostě jenom hulvát, když to řeknu teďka takhle. Já bych řekl, že určitě, protože dřív jsme měli tak krásný vztah a teďkon je to katastrofa. Jinými slovy, dřív to by jako klukovi byl příkladem táta. Určitě. Jakože to bylo fajn jako tou pracovitostí, tím, jak se choval k mamince a prostě všechno, jak funguje. No, tak teďka to máte trošku jinak. Ty jsi byl na tom plese, když táta vytočil 300 tisíc. Řekni mi jako mladý kluk, co tě v tu chvíli napadlo, když jsi věděl, že jste vyhráli 300 tisíc? Nejlepší zážitek v mém životě. Úplně co jsi přál v tu chvíli hned, jako že to dostaneš? No určitě nějaká ta dovolená. Fakt? Já si myslím, že mi tady teďka řekneš počítač nebo prostě nějaký telefon, nebo já nevím, co. Tak to taky, pod... ale jo, to vzhledem k tomu, že jsem nikdy nebyl u moře, tak jsem se chtěl kouknout. Moři nikam. Ta nám dopadla, tak vole ne. No, podařilo se vám to, tak v tomto jste se tak nějak poradili, usnesli, letěli jste. Budu se teďka ptát, to letadlo bylo v pohodě? No, pro mě asi jo, protože jsem byl poprvý v letadle a byl to super zážitek, ale... Bál jsi se? Ze začátku ne. A potom, když teďka začal mít zvláštní připomínky a všechno mu bylo špatně, tak... To vypadalo, že spadne to letadlo prostě. To bych takovýho tatínka teda chtěl mít, letět poprvé ještě, aby mi to takhle zpříjemnil. Já, který v letadle počítá každou minutu a myslím si, že už jsme tam museli dávno být, tak to je bezvadný. No, tak
Tak to jsem rád, že jsem s váma neletěl. Teda. No, to je hrozný. To já jsem zakázala i, aby vůbec se nedívali lidi z okna, protože já se strašně bojím, tak říkám tomu pánovi, prosím vás, zavřete to okýnko, nebo vypadneme, no. To je hrozný, jako jo, opravdu. Ale no, jsou zážitky. Bez vám. Ale doletěli jste, šli jste na hotel fajn. A si mi to říká v zákulisí, maminka to teďka vlastně potvrdila, že to byl ten okamžik, kdy jste se vlastně za tátu začali společně stydět, tak nějak dohromady. A vy jste se pak dokonce snažili, vy jste to řekla tak nepřímo, jako že jste se izolovali, že tam, kde byl táta, jste raději nebyli úplně vy a že pro vás společní snídaně a večeře byly tragédií. No, bylo to hrozné. Třeba jsme šli na snídani společně a teď. Tohle je špatně, tuto si neberte, tuhle to ne. Teď si vzal natec, teď on si to tam vzal úplně všechno prostě. Teď to měl normálně na tom stole, za chvilku tam nesla zase, samozřejmě to doplňovali, to jídlo. On tam hned musel jít, hned si to vzít, no úplně strašně. Teď jako říkám, teď ti bude špatně, co, když jsem si to zaplatil, já na to mám. Jo, a to, ale jako nahlas prostě tam, jako to je ostuda, ty tam všichni úplně koukali, jo, copa, že si to nevemeš, jen si to dej. Tak, řekni. Katastrofa, jak jsme pak radši museli odejít, protože to nešlo. Já se říkám, hrozný, teď po all inclusive, teď máte v oběd, teď máte večeři, to je pořád jedno a to samý, jo. Prostě, šílený prostě. Kdo to ještě pití alkohol pil? To zase nemůžu říct, jako, že by nějak jako vyloženě. Ne, neupíjel jako, se nebo něco. To ne, ale prostě. Když už si to zaplatil, jako jsem. Jo, nebo to jsme šli třeba k moři a cestou a tady si koupím pivo. Nějaký cizí pivo, jako já to tam vůbec neznám, říkali jsme, nepí to, bude ti špatně, co bych si to tady, já na to mám, no tam nějaký značky, pak mu tam bylo špatně, jako šílený prostě, hrozný. No. Nic katastrofičtějšího jste si nemohli přát, než vytočit si 300 tisíc. A to ještě vlastně tak. U té pláže to bylo. A tolika písku, tak jako no úplně šílený. To je, a jaká to je voda, ty sedí, jdi se podívej, jaká je voda, řekni mi to, jaká je voda, a já do ní nepůjdu. No takovýhle povídání, no úplně šílený. Teď jak na ty ženský tam úplně šílený. A já potřebuji namazat záda a já jdu tadyhle, ať mi namaže záda. No úplně, pak jako, já si říkám, ne, ale jako to je šílená ostuda, jako to je prostě. To chápu, tomu totiž rozumí i ti, co tomu nerozumí. To je přesně ta situace, že člověk ani nepřemýšlí o tom, kolik je tam Čechů kolem vás, ale oni fakt rozumí v tu chvíli úplně všichni, protože to se nedá prostě přehlídnout a začíná to tím plným tácem, protože to děláme jenom my. No, ještě jedno. Takže tak. No nic, no tak takhle to prostě je. Já jsem rád, že aspoň v tom minulém čase si mohl o tátovi říct to hezký, jakože si měl hezký dětství, že to bylo všechno fajn do té chvíle, než si vytočil těch 300 tisíc, ale ono to neskončilo dovolenou, ono to peklo vlastně pokračuje a proto jste tady a vlastně dochází k jedné věci, která samozřejmě může a nemusí být složitá. My si o ní budeme určitě za chvíli vyprávět, ale právě už teď vám teď jako mámě položím otázku. 300 tisíc, už jsem to říkal. Na jedné straně je to velká suma, na druhé straně lusknutím prstu můžou být ty peníze pryč. A já nevím, jak to máte doma vy, ale u nás třeba, když jsem byl ještě malej kluk, tak rodiče vydělávali oba dva. Tenkrát nebyly ještě účty, peníze byly prostě doma. Takhle to bylo, nebo možná byly účty, ale naši žádný účet určitě neměli. Já přemýšlím, byla spořitelná, tím to končí. A dávalo se do obálek. Tak, dávalo se do obálek, přesně. A hezký to je, teda, jasně. A tam bylo nájem, teď tam byla elektřina, plyn, jídlo, oblečení. A vím, že vždycky bylo nejvíc v nájmu, potom byly takový ty pravidelné platby, protože všechno stálo stejně. V oblečení nebylo skoro nic nikdy. Jo, to bylo vždycky, mám pocit, že byly Vánoce, tam bylo nějaké oblečení a pak už nikdy nic. Pak už jenom, když se něco potřeboval. A bylo jídlo. A já to teďka říkám jenom z toho důvodu, že prostě u nás teďko začal takový problém.
No já si myslím, že jako, vy jako žena vládnete s tím účtem. Jenže ono to je takový, že prostě najednou přijeli jsme z dovolené, ono to pokračovalo, takže manžel na všechno má, všechno může. Tady mizí peníze, tady mizí peníze. A najednou prostě, když řeknu, prosím tě, tady je třeba tadyhle to zaplatit, je třeba zaplatit školní výlet. Ne, na to nejsou peníze, to si zaplať, to si, na to si vydělej ty, já budu platit jiný. Prostě já nevím, a teď ty peníze mizí, já ani nevím, jako co on si za to kupuje, já nevím, kde, třeba nepřijde domů, jako nějaký večírky, já nevím, s kým to tráví, prostě úplně, no, prostě úplně jiný. Ale 300 tisíc prostě není neomezený. No, není to neomezený, to je jako mizí, jako on si asi myslí, že prostě, já nevím, to prostě mizí rychle. No jasně, že to mizí. Když to člověk rychle utrácí, tak to rychle mizí. No a to se k tomu chci právě dostat, proto jsem říkal celou tu záležitost, že u nás maminka vládla těm obálkám. No. Jo, a že když náhodou v jedné obálce něco chybělo, tak dělala všechno možné pro to, aby z jiných obálek to mohla pozbírat a dát do té obálky, kde to chybělo. A ono vlastně u vás se může stát, že prostě najednou ty peníze nebudou vůbec. No, ono už se k tomu chýlí, no. Protože jako když se všechno platí a to je tady musíme být, tadyhle to se koupí, tak to mizí hrozně rychle. Jasně. Ale jako tady je nejhorší, že on si na něco takového zvyknul. A já ho potřebuju dostat zpátky. Aha. Potřebuju, aby... Myslíte, že se to povede tady? No já bych byla ráda, kdyby prostě najednou si to uvědomil, prostě, že prostě v první řadě práce, tak je dobře, když se peníze našetří a ne, že se utratí. A je strašně věcí, víte co, ono, když si chcete koupit auto, no to auto to není. No to není. Jako ono to není, ani když si chcete předělat barák, tak... To taky není. Jako to je vyloženě na nějaký hýření, nebo krávoviny, nebo něco si dokazovat, ale já právě chci, aby tohle to prostě přestal, já ho chci zpátky. Jako normálního chlapa. Určitě. Který za sebe vydělává tu svoji výplatu ve skladu a nebude nic víc. A budeme se těšit z maličkosti. A budete se těšit na to, že na dalším plese vyhrajete Krocana. Třeba. Já bych vám to moc přál. Moc. Děkuju. Ale. Má to jedno velké ale. Ale teď přichází každopádně tvůj táta, váš muž. Vladimíre. Dobrý večer. No, dobrý večer. Ahoj, ahoj. Máte milující ženu, musím říct velice tolerantní, máte fajn syna. Když jsem viděl vaše fotky, tak vy jste byl vždycky takový sportovní typ, musím říct, a dneska jste tady za mafiána. Mám se dobře. Slyšel jsem. Nevím, jestli jste poslouchal vzadu poctivě, nebo jestli jste poslouchal muziku. Já jsem byl někde zavřený, nevím. Zavřený, vás zavřeli doslova. Buďte rád, že jste byl zavřený jenom tady na barandově. To si dělám legraci. Dobře. Jaká byla dovolená? Dobrý, no, ale bylo to takový všechno problematický, já nevím. Proč? Co bylo problematický? Letěli jsme na dovolenou, poprvé letadlem, všechno tam bouchalo, řinčelo, hostesky letušky byly nepříjemný, nic mi nedonesli, ze všem byl problém. Prostě... Dneska v letadle už skoro všechno platí, takže jako je to... No právě. No, a to vás štvalo, překvapilo? Tak jsem to zaplatil a čekám něco od toho přece. Není to zadarmo? No zadarmo není dneska nic, to je pravda, ale jako řinčilo v letadle, ono to letadlo sem tam chrastí, no, to se tak nějak jako stane, to až poletíte víckrát, tak to zjistíte. Ono tam sem tam někdy i kape. No to bych tam asi neset. Já jsem si to myslel taky a nakonec jsem set a letěl, a letělo to. Takže, ale tím vás nechci samozřejmě strašit. Já jsem to začal jenom tak trošku z jiného soudku. Máte hezkou ženu. Děkuju. Máte syna, kterému jste byl vzorem. Vždycky. Bylo to všechno fajn. Myslíte si, že peníze dokážou změnit člověka? Nemyslím si. Proč myslíte, že nemyslíte? Tak mě to taky nezměnilo. Jsem pořád stejný. Ty jsi pořád stejný.
Prosím tě, neříkej mi, co jsem, nejsem. Jsem pořád stejný. Nic se nezměnilo. Kdyby se nic nezměnilo, tak tady dneska nesedíte. To vám přísahám. No to přemýšlím, proč jsme vlastně tady, no. Jste tady všichni kvůli vám? Jo, kvůli mě. Kvůli tomu, že jste vyhrál. No to jsem vyhrál. Vyhráli. Vyhráli jsme to někde na plese. Tak je to... 300 tisíc, docela slušný balík. Jo. Ples firmy, kde pracujete tolik let, jste byl vždycky takový jakože pracovitý chlap, pracovitý člověk, dobrý táta, výborný manžel. To je jako sami superlativy. Teď jste takový mafián. Ten se líb oblíká, nic jiného. Ale ne, to nejde o to oblečení, já to myslím teďka tou povahu. Jakože, takhle. Že máte, kolik si myslíte, že máte v peněžence peněz teďka? To já nevím, jak si to nekontroluji. Nekontrolujete se to. A víte, kolik peněz máte na účtu? No, na to mám manželku, ta to řídí. Tak. No. Já ta to prostě řídí, jenom... jste řekl hezky. A když ti kolikrát říkám, že bys se měl chovat jinak? Ale já se nechovám jinak, pořád jsem stejný. Já nevím, co tady do mě pořád jako jdeš. Chtělo by to začít šetřit. Šetřit? No a šetřím celý život, makám, pracuju. Ale já tě teďko vůbec ani nevidím v poslední době, když jsi šel do práce. Já nevím vůbec, jestli chodíš do práce, kdy ty přijdeš domů večer, samý večírky. No chodím do práce, proč bych se nechodil do práce, z čeho bychom žili? A co ty večírky? Večírky, no. Tak občas se zastavím někde, prostě na diskotéce. A vy jste někdy chodil na diskotéku, když teďka nepočítám mládí, jako? No, tak jsem právě nebyl dlouho, tak jsem začal. Trošku, jako, nové styky, kamarády. No, to je prostě, to je šílení, to telefonování, to je pořád někomu se volá, někam se chodí. To už není jako za prací nebo něco, to je úplně, no, řekni, no. Co ti mám na to říct pořád? No, to je pořád. Ty ve všem vidíš prostě ve všem je problém. No. Přestan s tím, jsme tady, já nevím, proč jsme vůbec tady v té televizi. Jako... Mamka ve všem vidí problém. Prosím tě, ty se do toho nestane. Je plnoletej, on se může starat, chodí na brigády, vydělává taky peníze. Jde ve vašich šlépějích, ještě když jste byl hodně pracovitý a chodil na ty brigády a vydělával peníze. To je to, k čemu jste ho vedl. A teď má všechno, co potřebuje. Nic mu neschází. Schází ti něco? No to určitě schází. Co ti schází, prosím tě? Ten pravý táta. Aby si byl s náma doma, bylo to se všechno v pohodě. Prostě, aby si to uvědomil. Potřebujeme mít peníze, potřebujeme vydělávat. Já chodím do práce. Tam peníze. Víte, ono se to točí kolem peněz. Ono se to točí celý dneska kolem 300 tisíc. To je sice fakt. Ale ono, když to člověk odmyslí, tak zjistí, že tady je vaše žena a váš syn proto, že jim nejde o ty peníze, ale o to, že dobře, vyhráli jste, užili jste si a pojďme se vrátit zase do toho normálu, kdy budeme nohama na zemi a budeme žít ten náš skvělý život. Protože já vám můžu jenom neslíbit, ale říct, že z největší pravděpodobností to, že jste vyhrál 300 tisíc, se nezopakuje. No, oni už ani nejsou 300 tisíc, jo, to je tak, jako... Tak, no to chápu. To je jako... Co snědla dovolená, něco večírky, něco diskotéky. Zaplatil jsem dovolenou, byli jsme u moře. Co chcete víc? Vzal jsem vás k moři, nestálo to 10 tisíc přece. Nestálo, ale nestálo to na druhé straně, buďme upřímní, ani 50 pro tři lidi. Takže to byla taková hezká, milá dovolená a ten podíl z těch 300 tisíc byl sice významný, ale ne zase tolik, aby z toho nemohl kus zůstat pro hezký život. Já si myslím, že peněz máme stále dost a žijeme. Rodina si neví rady s otcem. Manžel se prostě jakoby zblázní. Poté, co si na firemním plese zatočil kolem štěstí. A vytočil si 300 tisíc. Já jsem si nikdy nedovedla představit, jak peníze dokážou změnit. Změnit člověka, změnit charakter. Teď jste takový mafián. Co, když jsem si to zaplatil, já na to mám. Život celé rodiny se obrátil vzhůru nohama. No prostě si nevím s tím rady. Dřív jsme měli tak krásný vztah a teďkon je to katastrofa. Manžel na všechno má, všechno může. Tady mizí peníze, tady mizí peníze. Já ani nevím, jako co on si za to kupuje, já nevím kde, třeba nepřijde domů. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Myslíte si, že peníze dokážou změnit člověka?
Nemyslím si. Jsem pořád stejný. Ty jsi pořád stejný. Ale já se nechovám jináč, pořád jsem stejný. Já nevím, co tady do mě pořád jako jdeš. No, já bych byla ráda, kdyby jsi se hlavně změnil. Jako, ale já se nemám jak měnit, já jsem pořád stejný. Prostě z práce přišel domů, aby jsme se zase někam jeli podívat normálně, tak jako jsme jezdili, nebo do kina, prostě úplně jsme normálně. Dělali 20 let, prosím tě, 20 let. A to proč to nemůžeme dělat nadále? Ne. To už jsi velký, budeš mít svůj život. Starej se. Ale nechci v tom nechat mamku. Mamka je taky dospělá. A? Má chodit na diskotéky? No to neříkám, tak se taky umí postarat o sebe, nebo... No, nebo nechodíš do práce, nebo... Co vlastně chodí, chodí, chceš, stará se o sebe celý život. Já nechci nic, já chci žít. Žít. Ty chceš žít? No žiju. A kde? Kde chceš žít jako? Jakože... Půjdeš do práce, vrátíš se třeba za 3 dny. To se ti jako líbí. To je prostě paráda. Jo, to je paráda. A to, že nejsi s rodinou, to ti nevadí? Já už nemám malé děti. A co jsem já? Ty už máš 18. No. Jsi dospělej. A ty to tady jsem tvoje dítě přece dospělej. Ne. Je v pořádku, já ti pomůžu, není problém. Ale nebudu se o tebe starat přece do 30 let. Na začátku jsem řekl jedno slovo a vaše žena to potom zopakovala a já jsem ho možná řekl proto, že mi to řekla předtím vaše žena. A musím říct, že to slovo musím potvrdit, protože ho neřeknu teďka znovu, to je jedno, ale peníze člověka dokážou změnit. Hodně ho dokážou změnit. Můžu se vás zeptat na vaše staré přátele, tak jak vám chodívali grilovat a vy jste k ním chodili na návštěvu a podobně. Jako, vídáte se s nima ještě? No, nějak si přestali chodit po té výhře. Jakože vám začali závidět? Já si myslím, že ano. Já vím od vaší ženy, že jste měli jeden manželský pár. Je to Jaromír, se kterým teda navíc jako pracujete a tak dál. K němu jste chodil na návštěvu, teda chodili oba dva. Myslím si, že jsou to docela fajn lidé. A Jaromír přišel, jeho žena nechtěla. Takže Jaromíra pozveme. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer, Jaromíra. Posaďte se u nás. Ach jo. Řekl jsem, že jeho žena nechtěla. A jeho žena nechtěla z jednoho prostého důvodu, protože jste jí urazil. Víte, že jste jí urazil? Nejsem si vědom. Jaromíre, chodili k vám na návštěvu, grilovali jste, hráli jste karty, to jste říkával, sem tam jste šli z práce, protože vaše žena navařila, aby se najet. Nejinak tomu bylo z práce, když jste šli nedávno. A měli jste guláš, ne? No, navařila guláš a prostě Vladimír řekl, že guláš nebude jíst, protože to je jídlo pro chudé, jo? Co na to říkala vaše žena v tu? No, tak samozřejmě, že se urazila, protože si s tím dala práci a prostě takhle to dopadlo, jo. Co jste udělal vy? Já vyhodil jsem ho z domu. A já se vám nedivím. Guláš, jako já si myslím, že guláš jste doma vařili několikrát, ne? Ne, to bylo teďko v poslední době ze vším i u nás doma, to bylo všechno špatně. To byla prostě jiná, to se, já už vařím podle Polreicha, prostě já se na to musím dívat. Jo, prostě co je, já prostě všechno dělám špatně, najednou je všechno špatně, prostě to já prostě nevím, já už taky nevím za chvilku, co budeme vařit, nebo já prostě to je pořád dokola. Musíte chodit do luxusních restaurací? No, to je ono, to je ono. A ty na to máme, no. Ty se rozčiluješ. Ale ty se tam neumíš ani chovat, prosím tě, ty jdeš do luxusní restaurace, to, co tam předvedeš, prosím tě, je to hamba, to je, já se stydím. Jaká hamba? Úplně. Jaká no hamba za tebe se stydím. Objednáš si sushi a pak si stěžuješ, no. Že je to syrový. Tudy to bylo syrový, ty se to nedalo jíst. Sushi, no to vám asi syn už vysvětlil, sushi je syrový, no. A to je ze vším, prostě jdeme do kavárny a teď jinou kávu a tady. No, to,
To jsou ostudy prostě. Nic jiného. Já nevím, proč se člověk takhle jako změní. Proč to takhle je. Jakože, vy jste o tom nepřemýšleli, lidi kolem vás říkají věci tak, jak jsou, tak, jak je vnímají. Vy to všechno negujete, že se vlastně nic neděje. Já mám pro vás dvě takové informace, které teda jsou asi zásadní a přece, promiňte, nejste takový hlupák, že byste to netušil, že neumíte počítat, ale z toho vašeho účtu těch 300 tisíc už zmizelo vlastně. Jako jo. To říkala vaše žena, že teďka už dojíždíte na to, co jsou vaše normální klasické úspory. Jak dojíždíme? Kde jsou ty peníze? Prosím tě, ty to jsou pořád ty restaurace, pořád někde si. Teď je to úplně hrozný, já vůbec nevím. Ty taky přijdeš, dej mi peníze, vyzvedni mi peníze. Minule jsem tě viděl v Pařížské ulici, co jsi tam dělala? Jasně, no tak asi si nic nekoupila. No, hele, jako úplně z jiného soudku, protože to je vaše rodinná věc. Do toho já zasahovat moc nemůžu. Jaromír je tady proto, aby prostě jenom vám řekl, že i lidé mimo vaší rodinu ty věci vnímají jinak. A víte, ono i v práci se na vás lidé začínají dívat trošičku jinak. To jste o tom nepřemýšlel, protože Jaromír s váma pracuje a myslel to s váma vždycky dobře, ale když vám řekl, abyste si na některé věci zaměřil a začal dávat pozor, tak jste ho s proměnutím poslal do háje. Já to tak nevnímám, všichni choděj, potlapkávaj po rameni. Ale co se bude s ním vybavovat? Já nemám co s ním probírat. Guláš se nedá jíst, já to nebudu prostě jíst. Proč se budu s Jaromírem já tady nějak jako... Mm-hmm. Vůbec jako, já tam jsem skončil, nebudu tam chodit už. Moment, teď je to tvůj brácha přece. Proč všechno nemůže být jako při starým? Protože nechce. Co? Ale my tě chceme zpátky takovýho, jako jsi byl. Chápej to, prosím tě. Vladimíre, když jsou dva chlapy vychovávaní úplně stejně, mají stejné hodnoty, oba dva jsou pracovití, oba dva jdou příkladem ve své rodině svým dětem. Vy máte jednoho syna, váš brácha má dva kluky, vy máte manželku, on má manželku, všichni si dohromady rozumí. A když se potom stane, že jeden začne tak nějak škobrtat, tak kdo jiný ho má vrátit zpátky než rodina? Nemám nikam vracet, já jsem pořád tady. Pořád jste tady. Tím by se to ukončil, tam není co řešit. Tak kdy řeknete své ženě, že nemáte práci? Prosím? Kdy řeknete své ženě, že nemáte práci? To jí nemusím říkat. Práci. Proč? To je moje věc. Ne, vyhodili ho z práce. Klidněte se. To si děláš srandu. To snad ne. To je hezký. Tam nebudu dělat přece. Tak to je krásně. Já se tady snažím všechno, aby bylo při starým, aby všechno bylo hezký. A takovouhle vosturu ty děláš. No to totiž bylo tak, že Vladimír sem tam chodil do práce, sem tam ne, potom řekl, že se na to může vykašlat, že takovouhle práci dělat nebude, no tak ho poslechli. Takhle jo. To si blázen. To si normální blázen, tuhleto. To nedělá žádný chlap. Já ti řeknu, že tohle je jednoznačně moje věc. Tobě do toho nic není. Vždycky jsem vydělával. Práci si najdi lepší. Bude to lepší, budu vydělávat více peněz. Co se bojíš? A z čeho teď budeme žít? No tak ještě máme nějaký peníze, tak nějak to přežijeme. Jaký peníze? A já si najdu nějakou lepší práci, kde budu lépe placený. Já v žádném skladu už dělat nebudu. Kdy? No, až bude čas. Až bude čas? A do té doby budeme dělat jako co? No, tak půjdeš, máš brigádu, ne? Tak pomůže. No, já mám brigádu, ale no? Já asi živit rodinu nemůžu, ne? No, přispěješ do rodiny a rozpočtu. Víš co, já si tě ohlídám. Já si tě teď ohlídám, aby si opravdu nějakou práci si našel. Ne. A ne, že to tady jenom tak řekneš, ale opravdu, když teda jí říkáš, že si najdeš ještě lepší práci, já jsem na to zvědavá. Já jsem strašně na to zvědavá. No, tak když myslíš. Hlavně potom nehubujte bráchovi, protože mít v bráchovi nejlepšího kamaráda, kolegu z práce, který drží jazyk za zuby a nic nechce říct, to si myslím, že je docela fajn. Protože taky mohl být takovej, že by za vaší ženou šel, že by jí to všechno řekl. No a Bůh ví, jestli to neřekl. Neřekl. To teda neřekl. Neřekl. A neřekla to ani jeho žena. No, nevím.
A já jsem čekal, že přijete vy a řeknete to vy. Jsem dospělej. To tedy jste. To je fakt. Musím říct, že jste zvláštní. No nic. Alespoň jste se dozvěděli pár věcí, se kterými musíte v životě počítat. A ten zbytek už je jenom na vás. Víte, co jsem říkal, že jsou dvě verze. Na začátku jsou už vždycky dvě možnosti. Jak to dopadne, tak to už je o životě dvou lidí. Hodně štěstí. Děkuju. Hodně štěstí. Děkuju. Já tady příkladem, ale ne ve všem. Děkuju, pozdravujte ženu. Děkuju. Ten guláš byl určitě dobrý, si myslím, tak jako vždycky. Nemyslím. Vladimíre, někdy člověk dělá různý pózy, možná je to i těma kamerama kolem, ale kamery zhasnou a ten život potom funguje zase úplně normálně a může se stát, že člověk o tu práci nezavadí, protože pohrdá tím, co je nejnormálnější v životě a to jsou lidi. Hodně štěstí každopádně. Budeme potřebovat. Tak doufám, že vám se to nestane. Budu doufat, že mně se to nestane, protože bych to nepřál nejen sobě a vám, ale nikomu z našich blízkých. Mějte se dobře. Děkuju.